Takže dámy a pánové, já jsem Atlet a vítám vás tady u nového videa. A dámy a pánové, ještě předtím, než začne dnešní video, byl bych moc rád, kdybyste tady na to video dali like, kdybychom tady dali třeba 1500 likeů, bylo by to super. Taky nezapomeňte mrknout na Instagram Atlet YouTube, kde právě probíhá soutěž o dvě getáčka, máte to v popisku videa. V neposlední řadě mrkněte taky na trička, který vyšly předevčírem, už se jich prodalo docela dost, takže děkuju moc jsou si myslím docela pěkný, materiál je pohodlný, včera mi přišlo, vyzkoušel jsem to a to by bylo asi úplně všechno, můžeme jít na samotný video. Poznáváte tohleto místo? Je to taková kontrolní otázka, určitě možná poznáváte, taky až půjdeme dovnitř, tak to tam stoprocentně poznáte, pokud jste viděli video Šílený vědec. A dneska tady máme teda pokračování, ne šíleného vědce, ale toho šíleného experimentu, který jsme dělali se CGM, jak zmutoval, a můžeme se jít podívat dovnitř, vlastně to vůbec ničemu nebrání. No a jak vidíte, Michael je, takovej dost, je na tom dost špatně, má prostě smrtelnou chorobu a řekl si, nebo tady vláda mu navrhla, nebo tady ta laboratoř mu navrhla, že ho trošku jako modifikuje a on nebude muset umřít. Výměnou za to samozřejmě vládě pomůže s nějakou misí, to ještě uvidíme samozřejmě, co nás bude čekat. Máme takovýhle kufříček vešnej. A tady ten box můžete vlastně znát z, je, z videa Šílený vědec, kde tenhle ten box tam byl snad čimpanc a jako cestoval v čase. Jenže tentokrát tenhle ten box použijeme na tu transformaci Michaela na tu příšeru, jo, z Michaela na příšeru. A myslím si, že to bude dost zajímavý. Jo, a jinak pokud máte rádi přidáme, pánové, tak nezapomeňte sledovat Instagram, který se nazývá Kira Ausi. Máte to, máte vlastně buď v popisku videa, anebo i na, na, na mém Instagramu. No a je to takový hezký roztomilý pejsek, tak to určitě sledujte. Tak, já si myslím, že se budeme asi hlásit, počkejte, tamhle, jasně, tamhle ten vědec, za kterým asi máme jít a nahlásíme se mu, že jsme tady a půjdeme rovnou na to, nebudeme to nějak zdržovat. Oni už mě tady teda ty věci připoutali a můžete se na mě podívat, jsem tady ready na tenhle ten experiment, ještě nejsem asi připoutaný, koukám, jasně, ještě nejsem připoutaný, ale tak uvidíme, uvidíme, počkáme tady nějakou dobu a uvidíme, co se stane, jo. Samozřejmě nemá to být hned, máme zase, má na nás zase působit radiace, ale mělo by to být teda už daleko jakoby silnější než to bylo předtím a mělo by to z nás vytvořit větší stvůru, tak uvidíme, jak to bude. Hlásím se vám, dámy a pánové, po několika hodinách, jak vidíte, už je noc, furt tady ale makají všichni, takže ty tady asi nezastavujou, koukám, no holdvědci, no, ty prostě musí furt jít za nějakýma těma informacema. Ale jsem tady hlavně z toho důvodu, abych vám ukázal jednu věc. A pojďme se na to podívat. Jak jsem sliboval v minulém díle, máme to tady, dámy a pánové. Wow, OK. Tak to jo, ovšem tohle jo. Tohle to je jako slušný peklo, no. To nevypadá vůbec hezky tady ta postava, takže o, takhle teď dámy a pánové vypadáme. Budeme tady radši, nebo zůstaneme radši v kledu, zatím nechceme, aby nás hned odstřelili a uvidíme, co s náma dál udělají tady ty šílený vědci. Wow. Tak, přemístili mě tady do nějakého teda boxu, jak můžete vidět. A možná se vám zdá, že tady není sklo, ale ono tady to sklo je. Počkejte, já vám to, já bych vám to demonstroval, ale já nechci úplně, aby mě zabili. No, tak nic, zkusíme to jenom teda jako rozbořit a vrátit se, ukažte. Jo, vidíte, sklo tam normálně bylo, pardon, pardon, čerfe, já jsem nechtěl nic udělat. Takže zůstaneme tady, dokud nám neřeknou, že nás vypustí a pak se když tak ozvu a ukážeme si super schopnosti, který máme a kterým budeme disponovat. No a dámy pánové, asi se ptáte, co tahle ta příšera nebo co tohleto monstrum umí a jaký má schopnosti, jo? No to si samozřejmě ukážeme za chvilku, menší reklamní pauze. Ne, dělám si srandu, prosím vás, žádná reklamní pauza nebude, doufám, že tam teď zrovna nevyběhla reklama, protože to by byl dost velký fail. Měl to být jenom joke, ale byl blbej, já vím, a to se zabít. Třeba tady tu si vybereme a když dvojku, tak podívejte se, co se stane. U vymačkali jsme, vymačkali, nebo zmačkali jsme to auto, jak plechovku od uh, nejmenovaného energi Energy Drinku. Takže je paní jste v pořádku. Asi, já nevím, třeba si dává jenom šlofíka, třeba není mrtvá, no dobře, dobře, budeme realisti, prostě asi jí to trošku zabilo. No ale tady pán je nějaký nedočkavý, tak ho zkusíme trošku pomačkat, každé. podívejte se na to, jako sorry, jako sorry, ale jedním zdvihnutím ruky, ještě bychom mohli umět lusknutí jako Thanos a bylo by to úplně super, že bychom zničili třeba celý vesmír. No ale počkejte, takže tady to, byly, to byla jedna schopnost, kterou jsem vám chtěl ukázat. Pak třeba můžete, pokud máte, nevím, je letní den, máte doma bazén a chcete si něco málo ugrilovat, tak můžete zmáčknout trojku a ona trošku začne jako grilovat. Jo, tady paní, pardon, ne, paní, neumírejte, neumírejte, počkejte, já se vás chytnu, je, já jsem ji teď uškrtil. Pardon, já se omlouvám. No nic, tohle to byla další schopnost. Hej, hej, kovboji, kam pospícháš, tak trošku, ježiš, jak jsem úplně vymačkal, ježiš, co to je. Co to jako z toho auta udělalo, no to si děláte srandu. Tady to vypadá jako auto za 500 let, jo, protože nemá kola a mohlo by ještě lítat a fakt by vypadalo jako auto za 500 let, i když nevím, jak budou vypadat auto za 500 let. To žádné auta si možná nebudou a bude tady doba kamená, protože bude jaderná válka, ale nechci strašit. Ještě Má, nechci nikoho strašit. Pardon, o, půjdeme dál. Osobně moje nejoblíbenější schopnost, kterou máme nebo kterou tady ta postava jakoby ovládá, tak je tohle, jo? A je to přesně lítání. Ale není to jen tak obyčejný lítání, protože vy, nebo vlastně to je možná moje druhá nejoblíbenější schopnost. No to je jedno, ale vy můžete normálně z toho lítání, že jo, udělat tohle, zase zmačkat to auto. No ale my nemusíme jenom mačkat ty auta, nebo respektive všechny předměty nemusíme jenom mačkat, ale když mačkáme dvojku, myslím, a zmáčkneme bylo, E, moment. Jo, když máčkneme Shift E, tak tohleto auto začne trošku lítat, jo. Je to vlastně naše síla, kterou my to auto zadržujeme ve vzduchu, ale máme taky limitovaný počet věcí, co můžeme naraz držet ve vzduchu, ale když máčkneme R, tak to jakoby propustíme. A podívejte se, jo, prostě to spadlo. Chudák paní tady je, paní, já jsem tak rád, že jste to přežila. Pocem, pocem, tak. Jinak tohleto monstrum má dvě fáze. Aktuálně se nacházíme ve fázi číslo jedna, kdy jsme, kdy jsme prostě jako zmutovaný, dobrý, máme nějaké schopnosti, ale druhá fáze pak přináší úplně ještě o tisíc levelů schopnosti, které jsou jako úplně někde jinde, jo. Takže asi tak, tu si ukážeme samozřejmě ke konci dílu. Máme ještě nějakou prácičku, kterou musíme vyřídit, ale jako vypadáme dost hnusně. No. Máme super schopnosti, ale jsme pěkně voškleví, takže žádná ženská by se nás asi teď nevzala, ale tak to jako neřeší se. Prostě máme super schopnosti. No a moje asi nejoblíbenější schopnost první fáze, dámy a pánové, tohle, podívejte se, my se můžeme prostě regulérně teleportovat, ale to není všechno. My se můžeme takhle teleportovat z místa na místo, ale my se můžeme teleportovat třeba i do auta, jo. Podívejte. Tak tohle to je vtipný. Jinak v pořádku, pane, řídí se vám pěkně, jo, super, hele, tak já zase půjdu, jo. <laughs> no tak to je prostě nic, to je strop tohleto, to je fakt strop. A vy takhle můžete hlavně přesedlat třeba do vrtulníku a do podobných věcí, jo. Třeba tady ten pán jede a já ho chci zabít trošku nenápadně, takže se k němu takhle teleportuju, vytáhnu zbraň a prostě ho zabiju, jo. Tak to je prostě taková schopnost, jo? takže vy vlastně můžete se třeba teleportovat do vrtulníku, tam někoho zabít a pak zase vypadnout pryč. No a poslední taková dá se říct poloschopnost je to, co už jste viděli a to je přesně o, tenhle ten obrovský skok, kdy vy můžete skočit jako přes půl mapy skoro až a můžete takhle skákat do kola, no. Takže to je další schopnost, kterou tahle ta příšera má a já si myslím, že už se můžeme vrhnout na naší prácičku, kterou nám samozřejmě zase přidělala vláda. Tak dámy a pánové, my se nacházíme uh, u prvního úkolu, který nám vlastně vláda zadala, jakožto tady tomu monstru, protože samozřejmě za odměnu, no za odměnu, já bych neřekl možná za odměnu, i když jsme byli docela na nakřáplí předtím, tak za odměnu prostě, že z nás udělala tady to super monstrum, uh, tak tak vlastně potřebuje trošku výpomoc a jsou tady aktuálně zase další teroristi, který teda jsou tady v nějaký stodole jako a připravují tady nějakou biologickou zbraň. Takže se na to budeme podívat, máme svého kumpána, i když toho si myslím, že nebudeme vůbec potřebovat. No a budeme se na to podívat. Tam máme prvního borce. No a já přemýšlím, jak zaútočíme. Vezmeme si nějakou pořádnou, Pořádnou nálož, ukažte. Vezmeme si těžký, ne, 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 tak si můžeme vzít AK, to je jedno. A budeme zkusit do nich prostě střílet, jo. Vždycky trošku si jednoho si přichytíme, jo, takhle jednoduše, úplně tady si někoho podpálíme mezi tím. Doufám, že neumřeme, ale tak jo, máme prostě možnost umřít, když budeme hrát hodně špatně. A vždycky tady je dobrý si jednou takhle přichytit a pak ho zabít rovnou. Tamhle je víc teroristů vzadu, dobře. Tak se přemístíme. Budeme tady trošku zničit, nebo respektive trošku poškodit. Tak, pojďme na to, výborně. Tady zase si někoho můžeme ugrilovat a jasně, tady máme dalšího teroristu, dobře, to jsme zvládli. Nazdar, kámo, nazdar, hele, prosím tě, já tě trošku zabiju. Tak, výborně, ještě tady máme dva někde nevidím, ježiš, tam ten chudák umírá, tak ho trošku ugrilujeme, tamhle dalšího můžeme ugrilovat, ne, to se mi nepovedlo, ale tak ho zabijeme normálně, no a ukažte, co máme, zabít vůdce těch teroristů a ještě zbytek. No, tak jo, není problém, není problém. Tak se portneme třeba tady na tu střechu. Jak on se portuje s náma, tak to je hustý, že můžeme portovat i někoho jiného než sami sebe. Tak pojďme, portneme se tamhle dozadu, tak a oni by měli být, už je asi vidím, už je asi vidím, kde jsou, no tak se portneme takhle před tu bránu, začneme tady malinko možná střílet, hele, tak přichytíme se tady teroristů, který jsme si ugrilovali lehce a chlapci, hele vůbec se se mnou nechcete poměřovat, to fakt jako nechcete, to fakt jako nechcete. A tohle to je strašně OP, pane bože, až možná moc OP. Tak, chytili jsme si nějaký sud, tak to po nich hodíme. Ua. Ty je, tak to je peklo tohle. Tak si ho chytíme takhle a hodíme ho třeba tamhle na tu budovu. Wow, ukažte, zabije ho to. Ö, vypadá to, že to přežil. Jo, tak ugrilujem, no, ježíš, mada, tak co? Tak, super. Takže objevil se tady vůdce těch teroristů, nebo tady té skupiny. A půjdeme se na ní podívat, kde je. Jo, on je tamhle, dobře. Tady na ní bychom si možná, co má za zbraň. On má rotačák. No, už na nás, už na nás kouká, takže zapneme si lítací mod a zkusíme ho... Již kolik má životů, podívejte se na to. Jinak ty životy, to je samozřejmě součást taky naší schopnosti. Wow. Tak, přichytíme se tady toho borce a zabili jsme ho na jednu ránu. No, tak jo, to nebyl, to nebyl zase takový problém, jako jsem čekal, že to bude. Tak, právě jsem se dostal do města a jinak ještě taková jedna vlastnost, jo, podívejte se, já se můžu normálně portnout do letadla, tady máme pána, který řídí to letadlo, takže jo, já nemám u sebe žádnou zbraň, ale tak to je jedno. Já bych ho normálně jakoby mohl zabít, jo, takže, o, no, kdybych měl zbraň, tak ho můžeme odstřelit, ale můžu se takhle i vlastně transportovat někam dál, takže to je pecka. no, ale my teď se chceme, počkejte, kam my chceme jít, jasně, my potřebujeme k těm teroristům, takže... Dejme tomu tady na to studio. Jasně, oni vzali, oni zabrali celý to studio. Budeme tady dolů. A teď vám ukážu, podívejte se, kolik je tady vojáků. Naše životy jsou docela blbý, ale zapnul jsem si takzvanou God Power, což je síla, kterou vás vlastně chrání samotný Bůh. A když do vás někdo střelí, tak Bůh na něj vyšle speciální tady, speciální tady rakety. Jo, podívejte se před náma na ty červené tečky, jak to rychle mizí. Prostě to je úplně šílený, podívejte se. Ty kráso. Jako tady to už je síla, kterou jsem nechtěl použít, jelikož to je hodně OP, ale chtěl jsem vám ji taky ukázat. Tak. Pojďme. Ale, chlapci, chlapci, máte nějaký problém se mnou? Máte nějaký problém. Bože, mohl bys trošku zakročit. No tak co je to všechno? Je to všechno mission Pest. A důvod, proč jsem tady to tak rychle přeskočil, je ten, že v příští misi o, bude vlastně nějaká tady ta teroristická organizace, myslím, že mít nukleární zbraně a to vám chci ukázat. Takže se přesuneme zpátky do sektoru X a půjdeme se na to mrknout. Takže teď máme jít na letiště, kde právě vojáci nebo teroristi rozmístí biologickou zbraň nebo biochemickou zbraň. Takže my se tam budeme muset přemístit a já to tak jako rychle asi tady to přeskočím, protože, protože to vás asi nezajímá ta cesta. Mimochodem, ptáte se, jak rychle se cestuje tady s tím módem? No, docela jako hodně rychle. A když říkám hodně rychle, myslím třeba takhle, jo? Podívejte se, jaký kus jsme urazili vlastně za pár vteřin. Tady stačí takhle dvakrát, třikrát kliknout a jste zase úplně kde jinde. Takže je to super a vidíme se na letišti. Abyste viděli, že fakt nejsem nesmrtelný, tak si to můžeme teď nějak ukázat, každé. Tady to zrovna není vidět, protože nás do nich tolik nejde, ale vidíte, jak nám ty životy mizej, docela jako docela nám mizejí, no, takže si myslím, že je na čase, víte, co je na čase použít Druhou fázi naší mutace, takže půjdeme na to Chce, Chcete druhou fázi mutace, tak tam hoďte, teď dáme pánové like a o, já vám ji budu ukázat, protože druhá část mutace je hodně crazy Dámy a pánové, vítejte v druhé části týhletý mutace a pojďme si ukázat, co vlastně sakra dokážeme. První věc, kterou si můžeme ukázat, je vlastně elektrokinetická schopnost, jo? Takže když si ji zapneme, tak o, můžete vidět jednu věc za chvilku. Tak, podívejte se, my můžeme každýho tady tím způsobem na jeden, jeden hit, na prostě jeden blbej hit, úplně jako sílou blesku zneškodnit, jo? Ale větší peklo je třeba černá díra, protože víte, co vy můžete udělat? Sledujte, vy můžete vytvořit černou díru. Máme kolem sebe ty šutry, to je druhá část mutace, ale můžeme kolem sebe vytvořit černou díru, která všechno pohltí a je přímo nad náma tady, takže podívejte se, jak do ní všechno nalítalo. A vypadalo to asi takhle, no. Nicméně my to zkusíme asi, zkusíme tu černou díru plácnout schválně někam tamhle a uvidíme, co to udělá. Ty kraso, jako sorry. Jako sorry, ale podívejte se. A jak pak zmizí nejlepší. Boom. A jak zmizela, no tak to je peklo. Jo, stačí prostě jedna, nebo stačí udělat dvě černé díry a všichni jsou pryč. Jo, takhle to asi zhruba funguje, no. A proto jsem vám říkal, že tady ta schopnost je tak strašně OP, jelikož jako, kdo tohle to dokáže, mi řekněte, jo. Takže sledujme tady černou díru, když ji vypustíme třeba normálně tady mezi lidma. A udělá to přesně tohleto. Ty krás, to je prostě, to je... Ježíši Kriste, no tak tohle to já, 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 nemám slov tady k tomu, protože to je fakt jako pekelný tohle. A co ještě můžeme udělat dál, tak je, tak je počkejte, atomovku tu nechceme dělat úplně, ta je fakt jako hodně silná, nebojte, mám to vyzkoušený, ale třeba fireball je dobrý, no, to můžete jakoby házet prostě tady ty, tady ty koule po, ty ohnivý koule můžete házet třeba po autech, nebo klidně Polidech, mně se i líbí, mně se i líbí, jak tam je vidět ta trajektorie, že jo, to je prostě pecka, to je něco neskutečného. a tenhle ten mod je, musím říct, jako sakra OP, fakt jako hodně, hodně OP. Hele, tam, tamhle třeba máme dvě hasičské auto, tak jedno, bum, ať nemusíte jezdit hasit, kluci, tak vás taky zapálíme, ať máte dost práce se sebou, tak výborně, no tady máme další, jo, je, teď jsme zachránili možná nějakýho kriminálníka, protože ta, ta, ty policajti jeli, přesně tady za tím kriminálníkem, no, takže jsme možná někoho zachránili, je tamhle další asi, či není problém, kluci, chcete grillovat, bude grillovačka. Ale závěrem toho videa bych řekl asi jenom jednu věc, a to tu, že jak nás minule zatkli policajti, tak teď už po nás ani nechtějí jít, což znamená, že prostě jsme natolik OP že už ani nemají možná schopnosti na to nás zastavit. Jo, třeba ještě můžeme dělat pyrokinesis a to je taky hodně ústý. Počkejte, já vám to ještě ukážu. Pyrokinesis. Počkejte, já tady musím najít, vyčapat někde nějakýho človíčka. Máme tady nějakýho A, tady. Tady pán chce asi grillovat, tady chce pán, aby se z něj stalo kuřecí masíčko, tak ukažte, jo, jasně, prostě můžete takhle někoho ugrilovat. no, tak to už jsme si možná ukazovali a ukončíme to možná třeba tady na té věži, protože tady je to fakt pěkný a já doufám, že se vám dáma pánové dnešní video líbilo, omluvte možná trošku takovou, jako že to nemělo žádný příběh, ale tak od zítra zase nějaký příběh vymyslím, tady to spíš bylo takový na odrágoč, odreagovačku a znáte to, no. Takže to by bylo, dámy a pánové, všechno z toho videa. Mějte se krásně a čau.